ta radost velká, ale pro jednoho hráče taková opravdu zvláštní, řekl bych, v tom žlutozeleném pekle, tak jak jste celou tu sérii a vůbec i ten dnešní rozhodující zápas prožíval? Tak já už jsem to avizoval před sérií, jsem byl takový rozpolcený a nejtěžší to pro mě bylo asi před tím prvním zápasem, se to ve mně všechno míchalo, ale pak jak jsem vlezl na led, tak už to nebyl žádný takový problém, ale strašně jsem si užíval atmosféru i v nakladně, i tady. Tady to bylo super, 7700 lidí, nádhera, třetí hra výborně, dneska jsme měli trochu štěstí, dneska byli za mě i lepší a včera poslední třetinu, ale uhrali jsme to 4-0, jsem velice rád za to a jsme v extralize. Stěžejní moment dnešního zápasu, přesilovka v Vsetína, který si mohl vzít momentum, udeřit a třeba to dotáhnout a najednou takový break. Tak já jsem viděl, že hráči Vsetína střídají, Šimon Janáček tam dával dlouhou nahrávku, vjel jsem do toho, měl jsem štěstí, že tam byl jsem zda Vítějona, který tam nedošáhl, tak jsem do toho vjel. A pak už jsem byl v rychlosti, Matyáš Filip jsem tam výborně nabídl a proměnil to, jsem to rádi. Bylo to hodně atypické, když dnes dva nejlepší hráči závěrečného duelu jsou Vsetíňák na straně Kladna a de facto Kladeňák na straně Vsetína. Jo, tak Bláž hrál taky výborně, tam dva góly se mi zdá, takže tam vytvořili dvě šanci po mojí obrovské chybě, jak dali gól na 2-2, takže to sloužil si to určitě, hrál výborně, celá tam ta druhá, třetí, čtvrtá, nebo to byl line, výborný pohyb, to šlo vidět celou sérii, měli jsme s tím obrovské problémy a jsem rád, že to zvládli. Ondro, nebylo ti trošku líto se ti nějakou tvých kamarádů, že aspoň jeden zápas neudělali? Tak líto, to je si těžko říkat, tady ty branži prostě měli na to určitě vyhrát jeden zápas třeba, ale my jsme to naštěstí uhráli všechno, základ byl výborný, Adam Brizgala, který se vrátil po zranění a myslím, že třeba dva zápasy nám vychytal jednoznačně. A dneska měli velice k tomu blízko, ale potom se prokázala nějaká, nechci říct zkušenost, ale že prostě pak měli ten gol v tom oslabení a to rozhodlo a jsme rádi za to. Kdybyste měl srovnat s tou loňskou sérií se Zlínem, bylo to letos třeba těžší nebo bylo to podobné? Bylo to nesrovnatelné za mě, byl to úplně jiné styly. Zlín přijel takový polorozlámaný, šlo vidět, že měli dlouhé série, předtím to odehrál vlastně z 3-1, 4-1, 4-1 a mají širší kádr, nebo měli širší kádr, takže ten rozdíl i herním stylem, i základně hráčské byl obrovský a letos to bylo hodně těžší. Měli jste teda ze Vsetína větší respekt třeba než toho Zlína? Asi máme respekt každého soupeře, nebo musíme dát kredit každému soupeři, který nedostane se tam nikdo náhodou, že? Takže určitě nějaký respekt byl, ale občas jsme se nechali možná unést tou atmosférou, co tady vytvořili třeba po těch gólech, měli obrovské momentum, to šlo strašně poznat a někdy se nám to nedařilo z toho vyjet, ale říkám, zvládli jsme to, jsme to rádi. Ta úleva je teda obrovská, nebo ne? Jo, ohromná, pro mě dvojnásobně ohromná. A jsme rádi, že to zvládli na čtyři zápasy jako loni, protože že letos už jedna série z 3-0 na 4-3 se otočila, tak já jsem hodně doufal, že to nebude dvakrát za rok. Takže naštěstí jsme zvládli. Teď jedeš slavit na Kladno nebo na Vsetín, nebo jak to máš teda? To se mě ptá hodně lidí a samozřejmě jdu na Kladno. Jedeš na Kladno. Co ta příští sezóna? Jak to bude těžké se zase třeba tady tomu vyhnout? Tak samozřejmě musí se poskládat nějaký tým, musí se to všechno to se rozebrat něco, protože měli jsme tam tu sérii 14 proher, která byla velice nepříjemná. Byly momenty, kdy jsme měli strašně málo hráčů, byli zranění, byly nějaké tresty, takže to myslím, že byla taky jedna z věcí, protože třeba Boleslav si myslím, že se velice trápila a tohle jim pomohlo, pak to ještě přeházeli a nakonec to dotáhli. A myslím, že když budeš širší kádr, ale když nebude tolik zraněný a tolik těch trestů, tak si myslím, že se baráž můžeme vyhnout. Ty jsi vlastně zažil za Vsetínem tu marnou snahu taky postoupit, jo? Když tam byl, co říkáš vůbec na tady tenhle ten model té baráže, že se hraje takhle? Za mě to nešťastné pro oba dva, i pro ty, co se derou nahoru, i pro ty baráže, že musí čekat 45 dní. Nevím, který model je fair, to nedokážu ohodnotit, že jsem hrál tenhle model, nehrál jsem ten předtím, kde byly dva týmy a dva týmy. Nedokážu říct, jestli by to šlo jak v Anglii, třeba že prostě jdou nahoru, jdou dolů, jestli by to zvládli týmy finančně, ale to není zaska na mě, ale na pány nahoře.